Už před 2 lety vymysleli josefovští téma obecního plesu. Slovácko se nesoudí. Kvůli pandemii se ale na něj dostalo až teď, 1. červnovou sobotu. Špatné počasí sice pořadatelům trošku skřížilo plány, protože se ples konal na výletišti pod Zeleným, i tak se ale lidé výborně bavili. Tak, dneska máme tematický ples obce, Slovácko se nesoudí. Připravovali jsme ho už 2 roky, ale doba covidí nám tomu nepřála. Jsme rádi, že nám tady hraje vynikající cymbálovka Grajcár a střídá je DJ Martin Kamínský a lidi nepřišlo tolik, protože nám zapršelo. Byla prognóza, že přijde spousta lidí právě, že tady hraje Grajcár, ale i přesto, že je tady kolem 100 lidí, tak se baví perfektně a my jsme jedině rádi a přichystali jsme pro naše občany a pro všechny, co sem přišli, bohatou tombolu a věříme, že si ji rozeberou. A právě proto, že kvůli silné bouřce nepřišlo na ples tolik lidí, měli příchozí, kteří se nenechali odradit ani večerním špatným počasím, větší šanci odnést si z tomboli některou z hodnotných cen. Ceny jsou od iPhoneu, televize, kolo, další televize, kávovar, dárkové koše, pelmel všeho možného, to jsou teda hlavní výhry, půlka prasete od pana hospodského, nepopsatelné množství všeho možného. A jak se vám daří vůbec schánět tombolu v dnešní době? Tombolu oslovujeme podnikatele tady v obci a nebo i tady v okolí, kteří nějakým způsobem s námi spolupracují, ale drtivou většinu té tomboly hradí obec ze svého rozpočtu, protože jsme přesvědčeni, že ty naši občané si zaslouží nějakým způsobem finančně, ať už právě v této době pomoci, protože samozřejmě musí do toho nějakou korunu investovat, ale tím, že ta tombola je bohatá, tak se jim to mnohonásobně krát vrátí. I když obrovská tombola se spoustou drahých luxusních cen byla určitě velkým lákadlem pro příchozí, většina lidí přišla především za zábavou ve stylu známé komediální knihy Zdeňka Galušky a následně natočeného televizního seriálu Slovácko se nesoudí. Babče, na nás nenatáčaj, co na starých si vezmeš, mladý pěš. Tož nepoznáváte nějaký strýc Pagáč. A budete soutěžit dneska? O co? No o nejlepší masku, nebo o nejlepší oblek. A děvčico, já už jsem dávno nejlepší maska. Fuk! A co říkáte té krásné tombole? Co byste si nejlépe přál vyhrát? No, já už tak mám rád nejlépe se dobře nažrat. Tak já tak husičku, kdyby tam byla, husičku, nebo něco dobrého, nebo tabáček. Televizka vás neláká, jo? Televizku nemám. Ale... No, to je teta Anéža z Dolního konca, na do všech se sere vždycky. A vy chodíte pravidelně na plese? No, tož já už jsem vdovec, tak teď můžu. Můžu. A naháňáte babky tady? Ježíš, ty babky a mladé děvčice, tady Kača, Anéža, Josefa, to jsou děvčice k pohledání. Co jste si dneska přinesla v košíčku? No, husu. Na ples? Ano, tak tam to mi nosívali, jako v tom Slovácku se nesudí, tak jsem tak chtěla mít taky modní doplněk. A budete soutěžit o nejlepší kostým? No, asi ano, tady společně... S kamarádkou a s Pagáčem. S Pagáčem, ano. To je... My patříme k sobě, všichni 3 dneska. Kdybychom ho neměli, co bychom tady bez něho dělali? On nás všetkých vyvrtí a bude to, parádní ples. A co říkáte na tu krásnou tombolu? Upřímně jsme si ještě ani neprohlédli, ale tady bývá vždycky dobrá tombola. A my máme 6 v lásce. Návštěvníci si dali na kostýmech opravdu záležet, bylo vidět, že je jim téma blízké. Proto pořadatelé chvilku po losování hlavní tomboly ocenili také majitele nejlepších kostýmů. Budeme vyhodnocovat nejlepší slovácký pár a budeme potom jednotlivce, ženu a muže.